Dneska je tu už třetí výzva pro páry a hádejte, co nás společně čeká. Čeká nás totiž společně společný orgasmus. No ne nás všechny společně, jo? Ale vás doma, vás dva, vás dvě. Jak to tam máte jako uspořádaný? Zkusíme si dneska večer dát takový malý cvičení, kdy společně dospějete k úžasnému, silnému a dokonalému orgasmu. No, neberte to, že jo? Od ledna jedeme v Sex Café výzvu pro páry. Jsem sexkoučka Gája a tohle je, jak už jsem říkala, program Sex Café, kde se nyní po dobu 6 týdnů od ledna až do 14. února potkáváme v rámci takového mini programu pro páry. Ten program je zaměřený na rozvoj vašich sexuálních dovedností, na lepší překonávání studů, na lepší komunikaci o fantaziích, verbalizaci přání, potřeb. Na samozřejmě i kreativitu a inspiraci do vašeho vztahu, no a ze všeho nejvíc je to zaměřené na překonávání stereotypu a rutiny, která bývá hlavně v dlouhodobých vztazích. Takže doufám, že jste dostatečně naladění a inspirovaní se k nám přidat, protože tohle opravdu stojí za to. Dnešní kafe je o tom, jak mít společný orgasmus. No, i když to máme dneska na programu, jo, tak já doufám, že se tomu budete věnovat nejenom dnes, ale po celý zbytek života a že to budete zkoušet na mnoho různých způsobů. Cvičení, které jsem si pro vás dneska připravila, má totiž o něco větší grády a dovolí vám prolomit spoustu bariér, které jsou i v letitých stazích, i tam, kde sex třeba funguje. Tak partneři, to cvičení, které se mnou dneska budete moci večer dělat, vlastně nikdy v životě nezažili. No, pokud jste ale zvládli předchozí úkol v našem předchozím Sex Café minulý týden, tak jste připraveni udělat další krok dál. Přemýšleli jste někdy o tom, jaké to je zažít společný orgasmus ve stejný okamžik? No a slovy našeho prvního dílu, bylo to přání anebo fantazie? No tak dneska by se to mohlo proměnit ve vašich ložnicích nebo klidně mimo ložnici. Dejte si na to prostor, který se vám líbí a užijte si to tam, kde vás to bude inspirovat. Dneska by se to vaše přání každopádně mohlo proměnit v realitu. Cvičení, které jsem si pro vás připravila, boří tabu, dovoluje vám se osvobozovat od studu a od takové té kontroly nad svým výkonem, nad tím, jak vypadáte při sexu, co tam vlastně děláte, nad tím, jestli všechno jako funguje dobře. Dovolí vám se osvobodit třeba i zvukově, tělesně. No a tohle cvičení určitě stojí za to, ať už máte dlouhodobého partnera, nebo máte třeba známost jenom krátkou chvíli. Někdy v těch kratších známostech to paradoxně funguje mnohem lépe. Cvičení, které jsem si pro vás dneska připravila, tedy najdete opět na www.sex.cz, kde stačí se jenom zaregistrovat a získáte na týden přístup do celého programu zdarma, takže si můžete samozřejmě prohlédnout i ty předchozí díly, doplnit si učivo z našeho minikurzu a v rámci vlastně přístupu do Sex Café získáte i přístup do celého archivu, kde je z minulého roku zhruba 12 hodin všech možných informací, takže si to studium partnerské můžete doplnit o mnoho dalších typů a triků. No a za 99 kaček můžete na další 2 měsíce s námi podstupovat další úkoly a cvičení z výzvy pro páry, takže to si rozhodně nenechte ujít.